Co Pane, udì. Macianca. Tam rendu, ucieraj. Macianca, nessuno. Trapime ti tebe, ja chuja do piska. Povedz do tebe chuja do piska. Daj sebe chuja do piska tak. Čo stále robí môj? Spí? Nie. Macianca ode nas un gelo. Jo, mačanka, chuja. Što muketu da? Muka mi da to uzme. Ali da muket? No su mukave podnuta, na mukave ste podnuta. Ima mu dala tako. Ima na dikesko da? Što sad? Kaki tu voda tu je? Hobe, ti malo to ti speće sa, to vrečki da za otovu. Nie? On to tu spravi vodom. Kilo. Kjera to? Daj. Co hraje? Te čo motor zabil, znaš? Koho? Toho. Jo. Na on... Vidi čo tota, vidi ona. No. Nezlobte se, já. Ona nevidí ho. Jak to? Nie? Nie. Len ty vidíš. Jo, Aha. ona bys tomu věřila. Aha. Kde ho máte? Já ho jen slyším, ale nevidím. Jsem tady. Co s tím mám dělat? Hladí. Říkáš, že tě hladí. A ty vidíš? Zeno, ty vidíš? Hej. Ona nevidí ho. Len ty. Tam jde. Tu je. Co tady po mně chcete? Tak hele, já se sem celou tu cestu vleču jen kvůli tobě. Sem už není, nikde, umřel. Na. Je. Já jí mám rád. On vás má rád. Jsem to říkal jinak. Říkal jsem taktéž. Říkal taktéž. Taktéž. Na on co? On nevidí. Ju vidí onu. Vidí, čo ona je. Len ona nevidí. Hej. Ta vidí na oči. Vidí, ona tu umal. No. Jaj, že... No motorov zabil. Hej, to tam je. A to koho? Ukáž. Jaj, preplo už. Že motor zabilo, hej? Hej. No ale on vidí, hej ho. Vlastně ani nevím, proč tohle všechno dělám. Mezi náma něco takového se mi předtím nikdy nestalo. No tady, Co já tam. teď s tím? To jsem? To jste vy? Jo, Jo. jste prima. Vy, ale prima. Nechápu jen, proč se teď vrátil. Proč asi? Proč je tady? No a ty vidíš ho? On to jenom čeká. Ty ho... Hej, more, čau, čau. A to ktorá nevidí, ukáž. Motorikánec a on ví, kde bydlí. Ktorá Ona nevidí? tota. Ona nevidí. Hej, vidí ona, ale ona... U Marta je. A ktorá u Marta? Je tak Tam příšernej. On u Marty. Co mám teda? Hej. 303 Prospect Place, byt 4D. Bydlí na Prospect Place? Jo. Tak tam stojí, to je jak u Mar. Vzal mi náprstní tašku, má moje klíče a byl tady. Ten chlap má jeho klíče a byl tu. Když se včera vrátila z procházky